Bčka nebo? Cože? Chceš nějak sekle Bčka nebo? Vydeme levou. Zatlačit. Run, Forrest, run! Běží tam. Dobrý. Dobře. Bacha na pravou, Filipe, jo? Kde? Pneumatiky. Co kostel, Filip? Jo, OK. Dobrý. Zrovna ukázal hlavu a mě. To se kule. Jsou jeden je zaštíten, jo? Jo. Jeden je úplně na blízko vlevo za takovou paletou. Dva tam jsou možná. Má. Blbá pozice to bylo. Za to dal? Podívej se, jo, zprava. Ne? Jsou u zdi, u kamenný zdi. Myslíš učí dítky? Jo. Za tebou, jo? Kamenná zíčka, na levé straně. Jeden minus. Dobrý, krása. Hezký. Pěkný, Filip. Já jsem to úplně těšil, Tomáši, je tady za tou, není vevnitř a zatím. Ale bacha na prostředek tady. Taky. Dobrý. Musí se bát, ne? Se nebojím, to bylo hodně taky. No, jeden má. Dobrý. Co sklep? Jo, ale tady před náma, tady. Máš? Máš, běž. Mám dva, dobrý. Tak běžíme s ním. Jo, Jo. já běžíme do první budovy. Neběžíme s tebou. Hoši, když nemáte vlajku, běžte stranou. Já mám dotaz, když to jako můžu, tak tu vlajku mám dát kam? Máš takový díry na budovách? Jo. Majku, ty víš, že jsou ty vlajky, ne? No. Kurva! On blind fire, vážně. Ty vole, tak teďka si ne. Cože? Koukáte do toho? Ty píčo, vole. Bacha, na blízko zase. Můžeme zkusit jít tam přímo dovnitř potom, Jiři, jako. A přímo dovnitř, jo? Je tam, vykouk, nahoře. Tam zatím? Jo. Neho na zemi. To má ven, jo? Zezadu, jo?
Tam bacha. Rád? Max na hovnara. Kurwa, do ksichtu. A to by ti chtěli sklep? A že bychom to... Hej, do slova zůstal jeden. Jeden, Jsem tě trošku pouštěl, zase bych tam 7 sebou. Jo, konečně. To je pohodka, viď? Já se nevstanu. A tam je tam. Tady ty dveře přede mnou hned. Tady ty. Tady. Je tam. Krásný. Tudy, no tak jo. To je žlutá, vole. Aha, žlutá, vole. Tak sorry, zůstaň. má nebo ne? Pojď ke mně. Teď to nikdo nečumí. Tam se kluci před náma trošku posunou. Poběžej taky už. Já dostal. Mám 2, jo. Jo, běž. Filip? Chybím. Asi je kostel teda v tom případě. Jo, mám. Taky dostal, ne? No. Dobrý? Možná si běž sednout radši už v té hraji. Jo? Pláneš to? Jo, já jsem zapnul. OK. Dobrý. Jo.